Dnešním hostem u Kulatého stolu je Tomáš Ecler, spisovatel a bývalý novinář a zahraniční zpravodaj, který sedm let žil v Číně. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Dobrý den. A jak na vás jako zahraničního reportéra reagovali Číňané? Bylo těžké natočit nějakou reportáž, kdyby vám řekli třeba názor na, na vládnoucí stranu? Bylo to nesmírně těžké. Čína samozřejmě jako diktatura, jako fašistická jako nebo komunistická nemá svobodná média prakticky všichni jako lidi, co si tam říkají novinářů, nej nejsou nic jiného než jako dělníci propagandy komunistické strany. Ale aby nevypadali úplně jak Severní Korea, tak tam musí trpět, nebo trpí tam, trpí tam zahraniční novináři. A jako hodně těch zahraničních novinářů je z demokratických zemí, hmm. z nezávislých demokratických jako médií. A <kým> jako třeba byla česká televize, nebo česká televize jako američané, australané, a, a, takže oni nás tam trpěli, ale dělali všechno pro to. Všechno pro to, aby nám tu práci znemožnili, znepříjemnili, stížili. A oni to dobře. Ale k tomu chci ještě říct jednu věc, že já prostě jsem jako, já jsem tam byl třeba 23 krát začen, jsem byl nesčetněkrát od někud vyhozen, prostě vypovězen z, z, z měst, z provincií, přestože jsem nedělal vůbec jako nic, kromě toho, že jsem dělal v svoji práci, jako měl jsem, vozil jsem u sebe ty směrnice, které vydalo Ministerstvo zahraničí věcí pro zahraniční novináře v čínštině. Kolikrát mi říkala ta policie, to tady neplatí, to platí jenom v Pekingu, což je lež naprosto. Jako. A, a, ale já musím říct, že když sleduju, co se tam děje dneska, tak já jsem si myslím, že jsem tam zažil ještě zlaté roky, protože ta práce těch zahraničních novinářů se tam nesmírně stížila. Přidávám, že to je ještě těžší a těžší. Pro naprosto, hmm. naprosto. Já nesmírně obdivuju třeba tu Barbaru Šámalovou, která tam jako to dělá už des, desátým rokem. Jako, já, jsem, já, já, to, já, jsem, ve spojení jako s řadou jako svých čínských známých jako novinářů nebo prostě lidí, co se mnou produkovali jako pro českou televizi Číňané. A oni říkali, to máš, i tady už dneska nejde natočit jako reportáž ani o turistickém ruchu. Jako to je hmm. prostě, to se strašně stížilo, ty podmínky tam <coughs> ve všem úplně. Jednak, já si pamatuju, když jsem přijel do Číny v roce 26, tak prostě 2728, prostě když jsme někam jeli, tak jsme šli, přišli na nádraží, koupili jsme si lístek a jeli jsme. Někdy v, da, v 20 už na, jako chtěli kopii pasu a hned to hlásili jako na policii, kam jedeme, ale dneska oni ani ten pas nepotřebují, protože mají naskenovaný váš obličej. A oni, prostě, oni vás jsou schopni prostě v, v, v Číně přes miliardu kamer. Že se vás hned najdou. Kde jste. ano. A, oni vás můžou navíc sledovat v přímém přenosu. Já bych se jako do většiny těch míst, kde jsem natáčel prostě jako ve senzitivní věcech, jak se dneska podle mě ani nedostal oni o, vy, o vašem pohybu a můžou vám, jako, jako můžu vás samozřejmě zastavit. Takže e, to je jedna věc. Druhá věc jsem slyšel, ono nikdy nebylo třeba jednoduché v Číně najít respondenty. Jako lidé se jako v komunistické zemi jako bojí mluvit. Jo. To jsem se právě ptal, jestli to bylo jako možné najít někoho, kdo by i třeba kritizoval ten Ale jo, režim. Bylo to možné, jako, chtělo to hodně jako práce, jako bylo, bylo to, bylo to hodně výzkumu. A, uh, ale jako většinou jsme jako našli, jo, ať už to byli profesoři nebo nějací odborníci, dokonce třeba i viceprezidenti ba, jako místních jako jako, uh, poboček bank a takhle, hmm. to hovoří to o hospodářství, jako uh, po, profesoři politologie. A většinou se nám jako podařilo najít, ale dneska už to je, zase jsem slyšel, že je téměř nemožné, protože oni začali, oni začali prostě lidi, co hovoří se, se zahraničními médií, trestat. Trestat tím třeba, jako, i když třeba ani nekritizují, jako, ale prostě vůbec jenom ten fakt, že hovoří se zahraničními médii, tak oni třeba přijdou o měsíční plat. V horších případech je třeba vyhodí z práce. V těch nejhorších případech třeba to se dělo v Hongkongu, někteří jako aktivisté nebo politici tam dali v těch letech 2014, 2015, 2016 jako zahraničním médium kritické rozhovory o Číně, o tom, co tam dělá Čína v Hongkongu. A oni dneska sedí. A ty rozhovory proti tím byly použity u soudu, jako že, že, jde, že, šlo o rozvracení státu. To je takový jejich oblíbený paragraf. To byl oblíbený paragraf i českých komunistů, že o rozvracení jako uh. státní moci. Takže, uh. takže jako je, já jsem slyšel, že nesmírně těžké sehnat lidi, jako kteří by vám ten rozhovor jako byli ochotní dát, protože jako tím hodně riskují. Hmm. A jak konkrétně funguje to, když vám jako takhle ta, v rámci té spolupráce hází klacky pod nohy. To znamená, že se vám to snaží nějak znepříjemnit? No, samozřejmě, oni takhle tam, tam, jak říkám, já jsem byl 23krát zatčen, uh, nebo zadržen spíš, jako ta zadržení může trvat půl hodiny, ale může trvat třeba 48 hodin. A nikdy se nebyl z ničeho obžalován, samozřejmě, ale to není účel toho zatčení. Jako, já jsem nebyl sám, jako spousta mých zahraničních kolegů byla zadržena, jako vím, jako já se vsadím, že i Barbara Šamalová musela být zadržena. Uh, ale účelem toho není jako obžalovat vás nějakého zločinu, protože vy jste jako žádný zločin nebo právo neporušil. Účelem toho začíná je ponížit, vystresovat. A funguje to. To, to jsou opravdu velice nepříjemné momenty. Uh, jak říkám, já jsem byl nesčetněkrát prostě od někud vyhozen. Jako bylo mi zakázáno točit. Nesčetněkrát by byly ukradeny jako natočené materiály, ať už pásky, nebo potom později hmm. paměťové karty. Um, a Čili člověk tam prostě pracuje pořád ve stresu. Já jsem se pořád jako díval přes rameno, kdo mě fotí, kdo mě natáčí, kdo někam telefonuje. E, jako to byl jako život jako opravdu v permanentním stresu při té práci. Navíc my jsme věděli, že má, nám odposlouchávají telefony samozřejmě a věděli jsme, že, věděli jsme, že máme odposlouchávací zařízení v redakci a v bytě. Věděli jsme to proto, tak, protože oni si ty naše čínské kolegy si zvala, ta tajná policie si je zvala každý měsíc takzvaně na čaj. A tam jim řekli, víme to a to a to a teď nám řekni zbytek a nelží, nebo prostě že zatknem, jo. A oni opravdu věděli celé konverzace třeba, co jsme měli, my jsme se rozhodli na poslední chvíli, že půjdeme někam na večeři, v nějaké hospodě, do nějaké restaurace, prostě, a oni věděli obsah těch konverzací, co se děli v té hospodě. Věděli pochopitelně hodno no, no, těch konverzací, co jsme vedli jako v, v bytě, takže jsme věděli, že nás musí nějakým způsobem odposlouchávat. My, když jsme potom třeba dělali, jako pracovali na takových jako o, opravdu senzitivních tématech, tak jsme uh, prostě měli jako redakční schůzky někde na ulici. My jsme prostě, a nechali jsme doma telefony, protože ono, jako tenkrát se ještě nedominovali jako ty chytré telefony jako dneska která většina lidí měla Nokia nebo Blackberry nebo něco takového. A oni jako ti zjistili, jako, že oni od nás odposlouchávají přes ty telefony. Tak, tak, třeba znali ty konverzace z těch, z těch restaurací. Protože ten telefon, oni byli schopni tu SIM kartu aktivovat jako odposlouchovací zařízení. Hmm. A ten telefon se nestačilo vypnout, musela se vyjmout baterie. Ale my jsme prostě jako tyhle, jako takový, jako opravdu senzitivní jako příběhy jsme plánovali. Třeba <laughs> jsme šli na procházku do parku, nebo jsme šli na procházku prostě jako do města a tam jsme se o tom bavili když šlo o, jako opravdu jako ta senzitivní témata, jako je třeba Falun Gong nebo jako, jak, Tibet a takhle, tak já jsem najímal, ne, jako na tu práci jsem nenajímal Číňany, jako, ale jako takhle, najímal jsem Číňany, ale se zahraničním pasem. Hmm. Aby, aby, jako, ale to tenkrát ještě fungovalo, ale ani ten zahraniční pas ty Číňany dneska už jako nezachrání. Ne, ne e, tam teďka sedělo, nebo sedí pár jako Číňanů, kteří pracovali pro zahraniční média, <coughs> byli zatčeni z nějakých důvodů. A přesto, že třeba mají australský pas, ani to jim nepomohlo, prostě sedí ve vězení. Hmm. To znamená, že jsou případy, prostě kdy zahraniční novinář se dostal do vězení právě z toho důvodu, že tam udělal um, nějakou chybu, že porušil nějaký zákon? Ne. Já, já teda o tom takhle. Hmm. To jsou zahraniční novináři, jako s pasem, jo, ale prostě jsou to původem Číňaní. Tam teďka, hmm. to byl takový případ, to, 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 to si to podle mě trošku zasloužila jedné Číňanky, jako která žila v, žila v Austrálii, ale pracovala pro čínskou propagandistickou CCTV a byla zatčena, byla celkem jako hodně profilovaná. A pak je zatkli po to, že jako ji obvinili snad, že vyzrazovala prostě nějaká státní tajemství nebo něco, což je taky to je tak vágně, jako ta si jednou odseděl, to byl, to byl čínský novinář, který pracoval pro New York Times a New York Times dělali někdy v roce 26, 27 takový velký a výzkum nebo článek prostě o, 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 šíření viru HIV a AIDS v Číně. Že tam se to hodně šířilo prostě jako nakaženou krví. Hmm. A oni zjistili, že ti papaláši o tom věděli, ale i přesto tu prostě ty transfuze tou krví dávali. No a ta čísla zjišťoval jejich čínský pracovník, byl zatčen s tím, že to jsou, ta, že to jsou že čísla jsou státním tajemstvím. Odsadil si čtyři roky na tvrdo. Snažil, a to z Njortán, snažil se jako do toho jako vložit i americký prezident, to byl tenkrát ještě George W. Bush. A nepomohlo vůbec nic, on si, on si ty čtyři roky odseděl. Takže já jsem si vždycky dával strašný pozor, abychom jako... <coughs> já jsem si říkal, jako my se, co mi se, jako se nemůže nic stát, jako to nejhorší, co mi se může stát, a to se tam stalo v řadě zahraničních novinářů, že mě vyhostí z té země, že mi neprodloží mm. víza, mm. že mě vykopnou. Já si nejsem vědom, že by zahraniční novinář jako skončil ve vězení. To, hmm. to jsem takový případ jsem neslyšel. A, a, ale hodně těch jako čínských kolegů skončilo ve vězení. A, a, jako to, já jsem se to strašně děsil. Já jsem říkal, to, já, já, vždycky, když hovořím se studenty, třeba o té novinařině v Číně, nebo prostě jo, třeba o válečné novinařině, já říkám, žádná reportáž ať by byla jakkoliv exkluzivní, ať by vyhrála jako, jako, kolik cen, nemá hodnotu lidského utrpení. Jako to je, já jsem vždycky jako tu bezpečnost toho svých, svých štábů, jak v těch válkách, tak v té Číně, jsem dával jako na, na, první místo, protože uh, prostě nechcete, aby prostě někdo vaším přičením trpěl. Jako, mm. I když třeba neudělal nic zlého, i když třeba jenom od vás dělal svoji práci. Takže já jsem se jako vyvaroval klepu na dřevo. Nikdo z jako ve vězení jste, nebo zraněný nebo zbytý neskončil. O čem tedy byly ty reportáže, když vlastně musely být jako z pohledu čínského režimu nezávadné? Já. Jaký to bylo témata? Takhle, samozřejmě byla, byla témata, která, kdyby mě u toho chytli, tam mě podle mě vykopnou z té země. Hmm. Já jsem natáčel třeba jako z, lidí, z jako z, prakti, jako kteří praktikovali Falun Gong. Jsem natáčel jako v jednom čínském městě, ve dvě ráno jsme to natáčeli, prostě přivezl mi tam kým jeden, jeden právní A o tom píšu v té, svojí, v té druhé knize. Hmm. A pochopitelně natáčel jsem po tibetském povstání v roce 2008, jsme, jsme v provincii Čingaj natáčeli jako s tibetskými měchy kteří nám vykládali, co policie a armáda vyváděla jako v těch, ta, v těch, těch klášterech, jak mlátila ty michy, jak prostě jako mlátila staré, jako 80 leté skopla je prostě do, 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 do bezvědomí. A z toho by byly obrovitý ty jako kdyby nás u toho chytli. A, ale já jsem tam, já tam píšu jako v jedné kapitole, teďka v té druhé knize mám kapitolu, která se jmenuje Rajčatový incident. A nás třeba zatkli nebo zadrželi a drželi nás tam několik hodin, když jsme natáčeli na rajčatové farmě. Tam nebyl žádný disident, tam nebyl nic prostě. Jako. Oni, ono, se to, jako, ono se to všechno začalo trošku měnit. Tento incident se stal v roce 2011. A v roce 2011 začaly na Blízkém východě v Tunisku, začaly ty jasminové revoluce. A pak se to rozšířilo prostě do jiných zemí a oni se toho strašně lekli. E, oni se toho strašně lekli či komunisté a strašně přitvrdili jako jednak na ten domácí jako uh, disent. E, a, ale i prostě na zahraniční novináře. A pak se ta situace ještě, ještě daleko zhoršila po nástupu k moci. moci. Já když jsem přijel v té Číně, jako do té Číny v tom roce 2627, tak samozřejmě, jako, jak říkám, všech veškerá jako média čínská jsou prostě nástrojí propagandy komunistické strany, jako jsou velice přísně uh, kontrolovaná komunistickou stranou. Ale občas se v provincii někde nějaký nezávislý novinář ještě našel a něco publikoval. Většinou třeba na internetu uh, prostě o znečištění. jako... jako, jako, jako reportáže nebo příběhy, které se těm komunistům nelíbily, jako o místní korupci nebo znečištění životního prostředí, to všechno vymizelo. Oni jsou prostě všichni buď ve vězení nebo po smrti, anebo se prostě bojí mluvit. To prostě by mm. si tím, tím úplně vyhladil jakékoliv známky prostě jako té, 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 občanské společnosti nebo prostě nějakého disentu nebo prostě nějaké nezávislé novinaři. To prostě dneska v Číně neexistuje. A já říkám, ta, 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 to, nevím, jako, tak, takže jako to je úplně jedno, co natáčíte. On, jako já jsem opravdu natáčel kolikrát naprosto nevinné příběhy. A stejně mě o tom tu vykopli, nebo prostě mě o tom tu deskortovali. ale dělali jsme hodně prostě i příběhů, které jako, jako nechtěli, jak natáčíme. Jako, například jako, my jsme natáčeli v údolí řeky Mekong v Číně prostě jak, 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 tam přehrazují jako tu řeku, protože to je jako celkem velký problém, protože jako Číňani hodně jako zredukovali ten tok té vody na dolním toku Mekongu, prostě v zemích jako je Větnam, Thajsko, Laos. <kly> A tam pochopit, tak, jako, a to, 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 jsou pro ně citlivá témata, to nechtěli, a natáčíme. A já si pamatuju, jak jsem tam jednou, jako, tam byla moje bývalá žena, jako reporterka švýcarské televize, jako o tamtud, jako taky zatkli, vyhodili o tamtud, pak jsem tam měl, jako, že to dotočím já, ale taky, jako, taky mě jako vyhmatli, jako ještě, to, to, to byl jedenkrát, já jsem natočil ani vteřinu videa, já jsem prostě, oni mě vyhmatli už po cestě z letiště, jako do té vesnice, to byly asi tři hodiny autem a eskortovali mě zpátky na letiště, ale ten den už neletělo nic do Pekingu, tak prostě mě ubytovali ti policajti v hotelu. Dva policajti stali před, před mým poko pokojem celou noc, tam hlídali a ráno mě eskortovali na letiště. Takže jako, ale jak říkám, jako, ale byli jsme zadrženi a to byl se štábem CNN i při natačení farmy, takže, takže jako hmm. to, to, to si jako tam musel být člověk pořád v postřehu. A to zadržení bylo třeba tak, že vás odvezli i na policejní stanici, kde jste byl třeba až těch 48 hodin a pak vás propustili, že třeba to byl nějaký omyl, nebo jak, jak, to pak zdůvodnili vlastně? Nějako, to oni, oni nemusí nic, ano, 48 hodin to bylo, to bylo, uh, to bylo takhle v hotelu, kdy oni prostě, uh, mě tam drželi v tom hotelu, vyslýchali, pak říkali, jako, že za chvíli přijdou a že nesmím nikam chodit, tak sedm hodin se nic nedělo, pak přišli znovu. A ten výsledek byl o tom, co jste natáčel teda? Ano. A co tam dělám? Ta, o tom taky o tom, jednom začení. Jako, tam byl jenom, jako jsem tam měl jako velký průšvih v Číně, protože mě chytli při natáčení se, se severokorejskými uprchlíky. A, <kým> protože jako přes Čínu utíká jako jako ti, ti Severokorejci, hmm. jako to je polozově, nemají kam utíkat, že jo, hmm. jako přes tu, přes tu, přes tu, hranici s Jižní Koreou se nedostanou, hmm. to je prostě totálně zaminované a jako neuvěřitelně hlídané ze strany Severokorejců, ale i jižní Korejců a takže oni jako jediný možnost, jako to je ta Čína, že jo, hmm. a to, to je to prostě strašné oni potom musí projít, protože v té Číně honí jak severokorejští agenti, tak, tak čínští policajti a taj, tajní policajti a oni musí projít celou tou Čínou do Laosu. Ještě musí projít tím Laosem, že je taky komunistická země, která jde na ruku Číně. A až se dostanu do Thajska, a teprve v tom Thajsku jsou bezpeční, protože Thajsko má smlouvu s Jižní Koreou, že prostě ty uprchlíky nebude vracet jako do Koreje, ale že prostě pojde do Jižní Korei. takže já jsem byl jako zatčen a tenkrát jako to bylo úplně bizarní, jako vyslychali mi asi čtyři hodiny, nenašli pásky, které jsem natočil, zabavili je, No ale pak mi vyhrožovali, jako že prostě budu obžalován z pašování lidí, z obchodu s lidma. A, říkali mi, že mají důkazy, že jsem plánoval a financoval vpad severokorejských uprchlíků na zahraniční ambasády v Pekingu. Já to, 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 je dobrý, jako jestli si myslíte, že tohle dokážu jako se svými jazykovými schopnosti, s tím jako, jako dnes slovo téměř, na čínsky jako taky ne, téměř, takže, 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 ale já jsem z toho měl takhle, a tam to vypadalo, já jsem říkal, jako, oni mě to několikrát mi to jako takhle řekli na tom ministerstvu zahraničí věcí, já jsem říkal, víte, za to nechci slyšet od vás, tak mě postavte před soud. Já jsem si pochopitelně jako najal právníka jako čínského, a k tomu nikdy nedošlo. Oni potom vyhrožovali tím, že mi teda vypovědí ze, ze, ze země, a ani k tomu nedošlo. Jak jsem nakonec jsem ta víza dostal, prostě sice, do, myslím, to byl den přes četrdým nebo kdy, protože ta víza vždycky vyprchala ke konci roku. Jako. Já jsem s toho měl celkem nervy, protože moje bývalá žena prostě byla sedm měsíců tě, jako těho nás jsem říkal, co budeme dělat, až mě odtud vyhodí, jo, kam půjdem. A nakonec to dopadlo jako dobře, jo. ale jako, jsou to nervy, jsou to vždycky nervy. No. Hmm. A vy jste i jednou zmiňoval, že jste točil nějakou továrnu, kde se pak zjistilo, že dělali falešní Audiny? Hmm. myslím BMW, myslím. Jo, BMW. Se, a to já jsem ani nevěděl. Já jsem před tou, já jsem před tou, já jsem před tou uh, to byla taky sranda, já jsem, prostě, jako, já jsem jenom natáčel uh, prostě továrny. To bylo v provincii Kuantung, což hmm. jako se, jako jsem tomu dlouho říkal, možná se tomu pořád ještě říká továrna světa v provincii Kwantung prostě jednu dobu v těch devadesátkách a prostě počátkem 21. století snad 80% čínského HDP pocházelo z té provincie. A jako tam je neuvěřitelná spousta továrna. Já jsem prostě jako, kdykoliv jsem tam jel, tak já jsem natáčel ty továrny prostě jako, jako jak se říká, ilustrační závěry, že budu mluvit o čínském hospodářství, tak no. mu nějaký ty. A my jsme točili tu továrnu a přijeli, přijeli policajti. A to, jsme, to jsem se až později doslechl, že, tam, že se tam vyrábějí prostě nějaké fejky, jako že se tam prostě vyrábějí kopie BMW. Jo, takže to vlastně nebyl ani záměr. Tý, nebyl, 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 vůbec, to bylo zase, vůbec. Jako, ne, že, přesně, až pak člověk přesně, zjistí, proč ho vlastně možná přesně, zadrželi. Přesně. Ale oni jako nesnáží, jako tam se to, to jako... Já právě proto, jako já jsem se tam třeba naučil točit strašně rychle. Pokud teda ne, netočíte takové věci, jako že jsme třeba natáčeli, jak armáda vysazuje stromy. jo protože jako Peking má jako, mají, obrovský problém prostě se suchem, jako v té severní Číně, jako tam se šíří pouštět, tam, tam, je, tam je obrovská dezertifikace, prostě, se, jako, takže oni se tomu jako dělají takové hurá, že to prostě vysadí o víkendu, já nevím, milion stromů. A, takže u toho mi, mi, dali pokoj, u takovýchto prostě natáčení. Jo. Tam klidně dvě hodinky natáčet. <sík> Ano, ano, ale prostě jako prakticky cokoliv jiného <sík> jako prostě byl, jako, byl, byl, vě, byl většinou problém. Já si pamatuju, ale to se jako všechno zhoršovalo. Když si třeba ještě na náměstí nebeského klidu úplně v pohodě jsme mohli natáčet prostě jako, protože tam jsou, tam jsou ty komunistické sjezdy, tam jsou prostě je to, je to, je to centr Pekingu. Dělal jsem tam i řadu, natáčel jsem řadu stand a takhle. A no, pak to začali zakazovat, prostě pak muselo k tomu být povolení. Jako natočit, jako to jste museli žádat na ministerstvo jako povolení o to natáčet na náměstí nebeského klidu. Jo? A dneska příliš to na nedávají to povolení, nebo prostě jenom ve výjimečných situacích. Jo? Hmm. Ta situace se tam opravdu jako šíleně zhoršila. A točil jste i o táborech s Ujgury? Ne, to ještě tenkrát nebylo takové. To, ten, ten problém s těmi Ujgury to nastalo až potom, co já jsem v Tečíně skončil. Tam v roce 2009, sice byli, tam byly v Urumči jako velké jako nepokoje ujgurské, tam prostě povstali Ujgurové, bylo tam přes 200 mrtvých. To bylo něco podobného, jako bylo v roce 2008 v Tibetu. Hmm tam to velice jako krvavě potlačili, ale, ale byli tam mrtví na obou stranách, jak mezi Ujgory, tak mezi, me, tak mezi, mezi Číňany. A to bylo roku 2009. Pak byl jako jakž tak šklid, já jsem věděl, že oni tam prostě demolují třeba ty, stará, ta, star, ty staré čtvrtě, jako Ujgurské a takhle. Ale tahle internace prostě, jako jak nahnali prostě přes milion Ujgurů do těch převýchovných táborů, do těch lágrů, mm. tak to se stalo prostě až v posledních, jako to bylo před covidem kousek, jako já jsem odešel z Číny, nebo respektive já jsem přestal pracovat v Číně jako zahraniční novinář v roce 2014, mm. to bude 10 let. A tahle situace se začala prostě jako rýsovat jako až někdy prostě 2016, 2017, prostě jako 2018 to začalo prostě s těmi, s těmi tábory, se to, se to provalilo ven. A takže ne, to, to, to jsem, ale tenkrát v tom urunčí během těch nepokojů, to jsem tam byl. Hmm. A když jste natočil nějakou pro Čínu nemoc pozitivní reportáž a odvysílala se ať už v rámci České televize tady u nás, nebo v rámci CNN zahraničí, tak ne, ne to ne, nezavolal se vás někdy jako na kobereček v rámci ambasády nebo takhle, protože věřím, že jakýkoliv obsah, který třeba teď vzniká v rámci uh, Číny, tak si určitě jako tady na, na české ambasádě jako <kly> Nezavolali. Respektive takhle. Já jsem tam měl špehy, já jsem měl špehy tady na, na té čínské ambasádě tady jako jsem tam měl pár lidí, co, co tam co mi co mi říkali, co se tam děje. Hmm. Uh, uh, a byla teda informace, že si pouštějí reportáže? No jasně, oni, oni nejenom no oni, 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 uh, ne prostě uh, oni prostě jako si nahrávají ČT24, uh, prostě si nahrávají jako pořád jako nahrávají a pak prostě jako sledují, co se tam o Číně říká. Ale to oni dělají se všema médiem a nejenom mm -hmm. prostě Českou televizi, yeah. prostě velice velice ostře sledují, co se o té Číně a jak se o té Číně píše. Ale to je zase jako výhoda těch komunistů, že um, já jsem slyšel, že oni to nikdy nenahlásili, jako mě, mě, mě teda se nikdy neozvali, hmm. um, ale já jsem slyšel, že oni to ani nehlásí, že oni si nestěžují ani v Pekingu. Protože by to zřejmě dopadlo na jejich hlavy, protože to byli oni, co mi dali ta, dali ta víza. Takže v Číně se řeší problémy tak, jako, že se ignorují hodně. Jo? Že prostě jako, jako uh, uh, že, uh, oni prostě nehlásili, jako, to, jsem, to, to jsem slyšel o těch svých lidí, co jsem tam znal, že, prostě do, do, že oni si jako na mě do, do Pekingu jako nestěžují, protože mají strach, že by to jako se obrátilo proti ním. Jo? Takže... Že spíš tak jako monitorují, kdyby bylo ale, něco opravdu jako přes čáru, tak, tak třeba zasáhnou, ale jinak takovýhle jako drobný přešlapy. Ano, ale jak přes čáru, jako, jako ta otázka, co je přes čáru, já vám řeknu, co by bylo přes čáru, třeba kdybych jako udělal pro ně, kdybych se mi podařilo, ale já jsem o to ani neusiloval, třeba dělat rozhovor s, s Delajlamou. Ale, ale, um, já, jako, jako já si myslím, že i to, jako já jsem, tř, když jsem třeba dělal ty rozhovory s těma lidma z Falun Gongu, to, to jsem taky, jako měl trošku obavy, jestli z toho nebude průšvih, protože to je pro ně strašně si citlivé téma. A já jsem jako nikdy neviděl, že by někdo dělal rozhovor s, s těmi praktikanty Falun Gongu jako v Číně. To většinou dělají prostě lidi jako na Tajvanu nebo prostě někde v zahraničí, jo, ale v Číně to je strašně nebezpečná záležitost mm. a nic z toho nebylo. Jako, jako. Já jsem ale potom slyšel, já o tom píšu trošku v té druhé knize, že, jako, ale z toho radost neměli a že prostě já jsem dokonce slyšel jako od několik lidí, co, co, to, co u toho byli nebo co byli součástí toho, že když tam třeba jako, jako PPFka ještě předtím, než nastoupil Zemank k moci, když prostě něco potřebovala jako na čínské ambasádě, tak jim řekli jako ne, podívejte se, co tam vyvádí ten Esler, srovnejte sluvne, si odolatě a my vám to pak vydáme, to povolení, jo. Takže tohle prý se tyhle věci, jo. A, a, a znám to prostě od zdrojů, kterým věřím. A, ale my osobně jako nikdy nikdo hmm. neřekl. Chodili i objednávky na reportáže z čínské strany, že jako věděli, že vy jste ten český novinář, tak pojď, pojďte natočit přesně o tom, jak tady sázíme stromy, pojďte natočit o tom, jak se tady teď dělá nějaká, nějaký průvod. Ne, ale co bylo, jako chodili nabídky. Uh... Já jsem třeba hned v roce 2007, v červenci, jsem se dostal do Tibetu, kdy oni pozvali zahraniční média, jako to byl, to byl, to byl uh, výjezd týdenní, který byl organizovaný ministerstvem zahraničí věcí. Uh, já jsem se tam na, na to dostal, protože jsem o Tibet měl zájem, tam, jinak, tam se jinak ne, nedá dostat, jako tam prostě byste museli se přeplázit přes hranice, jako, jako oni tam nepuštějí novináře, pokud to je nějaký organizovaný výjezd. Když třeba v roce 2008 když byla olympiáda před olympiádu, když se Číňané rozhodli, že vynesou olympijskou pochody na vrchol Mount Everestu, tak pozvali deset světových médií do základního tábora, že s to můžou prostě jako zpracovat reportáže. Mezi těmi deseti médií byla CNN. A CNN vybrala mě, abych tam jel, takže jsem prostě... Takže oni tak, ano, takové věci hmm. prostě jako dělali. Jo. Dělali takové, takové, jako propagandistické jako záležitosti. Já jsem slyšel, že třeba dělají jako i... Jako, výjezdy jako do Xinjiangu, a se podívají, jak Ujgurové skvětají a takhle, prostě, že dělají tyhle věci. A to, to nám nabízeli, to nám prostě občas jako prostě volali nebo prostě poslali jako e-maily z toho ministerstva zahraničí věcí, hmm. ale e, já jsem prostě si vybral, co mě zajímalo. Jako, já jsem prostě to, to, není jako povinnost jako dělat tyhle věci. Že to, jako, ale třeba ten Tibet jsem vzal, protože jsem viděl, že se tam jinak nedostanu. Hmm. Je mi jasný, že se asi nechystáte vrátit do Číny, ale kdybyste se tam vrátil, hrozilo by vám něco za Vlastně ty rozhovory nebo i za ty knížky, že teďka dost říkáte, na, říkáte jasně svůj postoj k Číně a k tomu vládnoucímu režimu. Takhle, já jsem hrozilo. Já když jsem, tebe jako, když jsem skončil v Číně jako novinář v roce to byl, já jsem skončil 31. březnu 2014. Tak jsem potom ještě uh, žil tři roky v Hongkongu a do Tečiny jsem celkem jako často jezdil, hmm. ale spíš jako já jsem pracoval jako spíš pro korporáty. Já jsem natáčel různá korporátní videa, prostě různá reklamní videa. A když jsem se tam chtěl jako vrátit poprvé do Tečiny, tak jsem uh, tam mi dělat víza. Já jsem teda musel jako na, na, na ten konzulát ve Hongkongu, jako jsem si udělal schůzku, a jsem říkal, to už mi nikdy jde na ta víza, protože jsem pracoval jako novinář. Nakonec mi je dali. Ale já jsem musel napsat místo přísažný dopis, že už v životě v Číně nebudu působit jako novinář. A ten samý dopis musel napsat vedení České televize a vedení CNN, že už mi tam nikdy jako novináře nepošlou. Hmm. A na základě těchto tří dopisů jsem potom dostal víza na 14 dní na jeden vstup. Jo? A, ale pak, pak mě dávali jako častěji, ale to bylo před mýma knihama a to bylo před mým filmem a to bylo před řadou moderací, které já, já jsem moderoval řadu eh, diskuzí o právě situaci, situaci s Ugyry v Sintiangu nebo v, o Tibetu hmm. v angličtině, eh, které byly vysílány prostě jako na, na internetu, jako tyhle, tyhle besedy nebo tyhle diskuze a <kým> jak říkám, já mám v Číně hodně jako pořád kamarádů, ale mám jako, jako i bývalých kolegů, kteří jako jsou třeba synologové, jako učí, jako působili v Číně jako novináři dneska, třeba už na amerických univerzitách a oni říkali, proba, ať už jako do Číny, jako ať nejezdí ani do Hongkongu, protože oni na základě, jako oni tam prostě před několika lety schválili takový ten nový bezpečnostní zákon. A na základě toho zákona já ohledně toho, co třeba, na co se ptám, nebo co vykládám, své názory prostě, jako na situaci v Číně, že i to by se na to, dal stáhnout ten paragraf rozvrácení jako státu, státní moci a že bych prostě mohl dostat jako 4-5 let na to, kdybych tam měl. Takže já, dokud budou Číňané u moci v komu, jako, v, v, umocnictví v Číně, hmm. tak já se na nepodívám. A ten důvod, proč už vám ho nechtějí dát předtím, ještě před těma knížkama a různýma rozhovorama? já nevím, to jsou to jsou, to jsou, to jsou, komunisté, jako já, já, já nevím, nevím, jako, jako asi se jim nelíbilo, co jsem dělal. A to se, já jsem ještě dopadl dobře, já jsem jenom napsal ten místo přísažný dopis, jo, ale někteří moji kolegové z takových těch silnějších médií, jako je třeba BBC nebo australská ABC, když se tam chtěli potom podívat, oni museli napsat to samé. Ale v tom dopise se ještě museli omluvit za reportáže, které tam natáčeli, že jim ublížili cítění čínského lidu. Já jsem se nikomu omluvat nemusel, jako jo, ale oni jsou, to jsou prostě to jsou komunisty, oni jako, nemusí mít jako důvod pro něco. To, je prostě... Hmm. to, že tam nejsou demonstrace proti vládnoucímu režimu, to nejsou, ale jsou tam demonstrace třeba proti covidovým nařízením. Tak jak to, že tohle to vlastně tam prošlo? Víte co? To byla to mě mrzí, jak to do, jako takhle. Tam, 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 tam jsou demonstrace, jako nejsou přímo proti režimu. E, jsou většinou jako proti třeba místnímu úřadu komunistickým. tam, jako hmm. tam nejvíce demonstrací probíhá na čínském venkově. Tam jsou tisíce ročně a to jsou oficiální čísla. Jako. Hmm. Samotná Čína uznává, že tam je prostě 200, 250 tisíc jako sociálních nepokojů jako zejména na venkově ročně. E, ty sociální nepokoje na tom venkově jsou způsobeny jako zejména jako, uh, prostě, na tom venkově obrovitě ta nespokojenost. Já jsem tam ale pochopil jednu věc, jako jim nejde ani o demokracii nebo o nějaké politické hmm. změny. Oni podle mě, když si to moc nedokážu představit, co to je taková nějaká demokracie, ale jim jde o spravedlnost. Protože tam je neuskutečná korupce a hlavním zdrojem těch nepokojů je, jsou násilné záběry půdy. V Číně totiž neexistuje vlastní, jako tam ne, nesmíte vlastní půdu, tam neexistuje jako privátní vlastnictví půdy. Tu půdu vlastní takzvaný kolektiv, třeba té vesnice ale kdo o té půdě rozhoduje, jsou místní komunisté. Hmm. A teď si představte, jako, že tam prostě ty, a ta, ta, ta půda je rozdělená mezi ty rolníky, jako oni to, z toho žijou, prostě pestují si tam tu svoji nebo já nevím co. No a přijdou řeknou, my tady potřebujeme 2000 hektarů, chceme tady postavit teplnou elektrárnu, tady je 10 milionů dolarů. Jo? Ty komunisté si to většinou jako nechají ty pro sebe a ty, ty dělníky s toho vyženou, nebo ty, ty rolníky z té půdy, hmm. jako jim tu prostě ukradnou zabaví. A je tím zdrojem, jako největším zdrojem, prostě ta, tam místní korupce, jako oni prostě chtějí, ať ti, ať ti, komunisté, co je tam už po generaci ok, okrádají, ať je konečně přestanou okrádat a co potrestání. A já si myslím, jako to, tam prostě, to je opravdu, jak ten, ten venkov, to je opravdu takový papeňák bez odvodu tlaku a já si myslím, že to tam jenom bouchne a oni tu, oni tu tě vezmou tu spravedlnost do vlastních rukou a to nebude pěkné. Ale k tomu covidu, to byla jako naprosto fascinující záležitost, protože oni tam zavedli ten, tu politiku nulového covidu, což byla jako totální nesmysl a brutalita. Kdo to vymyslel, byl prezident Xi Jinping. On se tím ještě opakovaně chlubil v projevech, jak to funguje, že prostě to zvládají velice dobře. A to vypadalo třeba takhle. Já tam mám kamarádku, která tam má maminku. Já mám jednu kamarádku, která tam má maminku, jako Číňanku. Ona říkala prostě, že maminka bydlela v, bydli, v pěkniku, na nějakém sídlišti, prostě já nevím, kolik tisíc lidí a oni tam prostě objevili jeden, jako byl tam jeden prostě jako případ covidu, tak oni celých on těch 5-7 tisíc lidí prostě během 24 hodin autobusama vystěhovali 5 hodin někam do pouště za Peking, do nějakých ubikací pro tohle připravených. Tam je drželi dva měsíce. Pět tisíc lidí tak vystěhovali. Tam je drželi dva měsíce. Jenom základní potraviny, jako říkala ještě, že to bylo nevytopený, jako a, a je vrátili jako a ještě museli měsíc být doma jako v karanténě. Lidi přicházeli o práci, lidi přicházeli prostě o biznesy, jako úplně to, to prostě devastovalo i to, jako, i to hospodářství. A v loni, před předloni, v roce 2022, v listopadu, se lidi konečně začali bouřit. A byly velké demonstrace, jako jak v Pekingu, tak ve všech velkých městech. V Šanghaji, v Tianjinu. Tianjinu a Uh, oni ze dne na den, a to byly obrovské, jako, takhle tak já jsem říkal, tam jsou, ty, tam jsou, tam, jsou, ty nepokoje na tom venkově, ale oni ten venkov umlátí. Čeho oni se bojí, jsou nepokoje střední vrstev ve, ve městech. A to byly největší nepokoje. Prostě to byl konec listopadu, jako přelom listopadu, prosince 2022. To byly největší nepokoje od roku 1989. Tam protestovali 100 tisíce lidí a oni ze dne na den, prostě bez jakékoliv přípravy, bez jakékoliv upozornění, zrušili tu politiku jednoho toho nulového, nulového covidu. bez na den. Hmm. A mě to mrzelo, protože já jsem byl přesvědčen, že kdyby to vydrželo ještě týden 14 dní, tak v těch ulicích jsou miliony. A to už by nezastavili. Ale oni to ví, oni, oni, se toho strašně lekli. A já jsem si jako, já jsem ještě čekal, že to bude možná nějaký dopad na to osvětím protože to byl jeho jako, nesmysl, jako co on vymyslel, a, ani on to jako nějak, aspoň jako jak politicky jako, mu to neu, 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 neuškodilo. Jo? Já jsem totiž kdysi bavil s jedním čínským politologem, to byl Žaný ne? to byl prostě profesor politických věd. A on mi říkal, že to tam prostě musí bouchnout jedno. On říkal, že ten systém je neudržitelný. A já jsem říkal, jako, co to bude chtít, jako, jako, jak to bouchnout, to chce jiskru. A tohle mohla, tohle mohla, být ta iskra. Tohle mohla být ta iskra, protože oni kdyby to, jak i říkám, jako já si myslím, že by byli v těch ulicích miliony lidí a to už prostě by nezastavili. A ale ta iskra může být, jako být i jiná. Teďka tam je obrovita, jako krize jako v, tom, v, tom, v tom, na tom realitním trhu. Se odhaduje, že ten realitní trh je prostě jako v červeném až, možná až 8 bilionů dolarů. To jsou strašné prachy. A tam je problém v tom, že prostě v Číně jako je velice šp patná možnost investovat. Jako ono se říká, že ta šanghajská burza, že to je jako Las Vegas bez drinku zadarmo. Jo. Že prostě jako, naprosto ne, ne, jako skorumpované, jako naprosto nevypočítatelné, nespolehlivé, takže lidi hodně investovali do nemovitostí. A, a, a ty teďka nikdo nekupuje? No nejenom, že nekupuje, kolik, jako ty, ty, hodně těch, hodně těch jako společností zkrachovalo takže že lidi platí hypotéky na byty, které ještě niž, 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 so ani ne, a, a nikdy nebudou. Hmm a do, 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 toho trhu prostě investovali jako celoživotní úspory desítky milionů čínských rodin. A to nejhorší, co můžou ti komunisté udělat, je šáhnout, jako, šáhnout Číňanům na peníze. Protože to ono si říká, že prostě tak si ti komunisté v podstatě za posledních 30 let kupovali tu, jej, tu, svoji legitimitu, že prostě je nechali vydělávat. Jo? A, jako, a, to jsou většinou de originu, regionální problémy, ale jako dohromady to je jako, jak jsou odhady až 8 bilionů dolarů. Teď je otázka, jestli prostě třeba ta čínská vláda, která má určité jako finanční rezervu, rezervy, jestli prostě to vykoupí, jako jestli je prostě zachrání jako nějakým způsobem. Ale to může být další jiskra. A, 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 ale uh, no, uvidíme prostě, jako já, já, jak, to tam, jak, jak, to tam, bude vypadat, ale já si myslím, že ta jiskra, že, že přijde. No. Hmm. Vy jste zmiňoval to, že když jste se bavil s nějakýma lidmi, že si oni vlastně úplně jako neumějí představit a ani se vlastně na základě toho nepřejou třeba změnu toho režimu, ale bavil jste se s lidmi, kteří vyloženě jako jsou osvícení a vědí, že existuje nějaká demokracie a že by vloženě chtěli, nebo byli třeba součástí nějakého odboje nebo nějakých tajných organizací, které tam se po večerech scházejí. Ne, to oni se bojí. To, to oni se bojí. Jako já, jsem, já jsem se bavil, jako takhle, já jsem se bavil s jako ze spoustou Číňanů jo, a oni říkali, jako nám je to v podstatě jedno. Jako ne jedno, jedno říkal, jako pokud oni nám dají pokoj, jako my jim dáme pokoj. To jsou okay. my a oni. Jo. On říkal, podívejte se, jako, co se stalo s lidmi, co v roce 89 chtěli něco změnit. Jo, protože mm. my nechceme skončit pod pasy tanku jako oni. Takže jako, tam je taková jako, totální politická apatie. Oni prostě, jako, to jsou jako, v podstatě... Jako, já jsem se, když byl 90. výročí založení komunistické strany, já už někdy to bylo 29 nebo tak nějak, tak jsem se prostě bavil jako takových těch mladých jako Číňanů, jako už takových, jako, takových těch trošku jako už vzdělanějších a bohatších, tam je taková, taková, taková rekreační čtvrť jako oblast v Pekingu, Hohaj, kde prostě už tenkrát stálo prostě půl litr Heinekenu prostě 200 korun v přepočtu a tam jako hodně takových těch, jako, takových těch mladších zbohatlíků a oni říkali, nás to vůbec nezajímá nějaká komunistická strana, a to jsou my a oni. a si dělají, co chtějí, ale nám dají pokoj, nás nechají vydělávat, jo. A ale jsou tam lidi samozřejmě, kteří prostě jako, jako říkají, jako, jako, my už máme nějaké peníze. Jako já jsem si pořídil byt na okraji Beckingu, mám auto, byl jsem nadovolené v České republice jako, a mě už nebaví, jako, že mi pořád někdo řík, diktuje, co můžu a nemůžu říkat, co můžu a nemůžu číst, co můžu a nemůžu vidět, sledovat. Jako, já, já, já mám svolají vlastní hlavu, jako, oni nám třeba hrozně závidí jako volby, oni, prostě pro ně to je úplně fascinující, že my si můžeme zvolit jako vlastní vůdce, jo? lídry jako politické. Takže jako tam ta chuť, jako, jako po těch, jako, ještě před 30, 40 lety, jako hlavním problémem Číňanů bylo se najít, jako tam prostě hmm. jako, lidi jako, neměli Aha, peníze, No, no, jak chudoba jako strašná, ale dneska to jako dneska opravdu tam jako 100 miliony lidí jako vytvořili jako novou střední vrstvu a prostě s jídlem roste chuť, jako oni prostě zjistili, že, že, jako že ty peníze už taky nejsou že nejsou všechno, že prostě jako chtějí toho víc, jo. Ale já jsem se s ním o tom bavil a bylo to strašně zajímavé. Oni říkali, ale my pořád radši budeme mít ten status quo, co tady teď, teďka je, než abych se tady pokusila nějakou, nějakou prostě jako zvržení režimu a dopadli bychom jako Syrie třeba což je velice dobře možné. Hmm. Oni říkali, jako my radši budeme mít tuhle, jako i když je to prostě totální fašistická, jako dohled, jako komunistický prostě tuhle diktaturu, než mít chaos prostě z miliony mrtvých. A já se, já mám vážné obavy, že prostě jako, že k tomu stejně dojde. Jako, já si myslím, že jak říkám, ta situace je podle mě stečně neutržitelná a, a jakmile prostě poleví trošku ta moc v Pekingu, tak ta země se rozpadne. A to nebude zdaleka tak jednoduchý rozpad, jako byl rozpad Sovětského svazu, nebo prostě už vůbec ne, jako Československa, protože to bude podle mě strašně krvavý. A já si myslím, že hodně těch lidí si to uvědomuje. Takže jako, jako, a to, to byli ti lidi, kteří teďka jsem citoval, jako, nebo to, jsou, to byli vzdělaní lidé, jako to prostě byli jako, a jako dost jako mají jako do, do, světa a říkali, že radši teda berou to, co tam je, než aby tam prostě propukla nějaká občanská válka, což je velice dobře možné, že by se stalo. A přišla vám na situace v Hongkongu? Já jsem se pozuznal, Um... Potkal na dovolený s párem mladým, který byl v Hongkongu, a ten kluk chodil hodně na ty demonstrace. Hmm. a Říkal, že se vlastně teďka dost bojí, protože se tam změnil zákon a zpětně budou trestat ty lidi, kteří byli na ano. těch demonstracích podle příspěvků i na sociálních sítích. Že by ho tam mohli vidět, že byl na fotografii nebo že tam něco napsal. A vlastně říká, já jsem sice teď v pohodě, bylo to třeba dva roky zpátky, ale oni mě můžou ještě teď potrestat. Prostě, že někde najdou fotografii, že já tam byl. To je pravda, to, se, to je ten nový bezpečnostní zákon. Hmm. A, a, a potrestali hodně lidí hodně, hodně. A, a ten Hongkong, to je tragédie. Prostě oni jako tomu Hongkongu naprosto zakloutili krkem. Porušili tím mezinárodní dohodu, protože když Velká Británie předávala Hongkong Číně v roce 97, to byl, to byl Deng Xiaoping a Margaret Thatcher, tak prostě v té dohodě, kterou sponzorovali Spojené, Spojené národy, organizace Spojených národů, a, bylo, že Hongkong si může udržet ty svobody, které měl pod Velkou Británií 50 let, čili do roku 2047. Neuplynula ještě ani polovina, je to všechno pryč. Je to všechno pryč. A, a takže, uh, jako mě to, jako mě, já, já tam mám taky spoustu přátel v Hongkongu a jim je hrozně líto, hodně lidí odešlo, hodně lidí, jako, ať už teda Hongkong žádné, jako anebo prostě lidi, co tam byli jako ze zahraničí pracovat. říkají to sami, jaký, že chtějí odejít. Prostě. To, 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 to je, to je prostě z toho Hongkong se stalo další čínské komunistické město, prostě, kde jako za, svůj názor můžete jít jako do vězení. A prostě vymizela jakákoliv svoboda slova, svoboda tisku, svoboda zhromažďování, oni prostě se toho udělali jako další čínské město. A, a je mi to hrozně líto. Já se ale snažím dívat jako i takové pozitivní věci tady z protože já si myslím, že potom tom Hongkongu, hodně lidí na světě vystřízilo, co je ta Čína opravdu zač. Protože to je země, se kterou, jako na kterou nelze v ničem spolehat, že to je země, která nedodržuje mezinárodní dohody, které sama podepsala. Že je to země, které není možno věřit vůbec v ničem. Jo? A, a já, já, prostě jako čtu hodně o Čín, jako, prostě jako světová média a ten posun tam je. Jako, že, prostě ta Čína, jako, a navíc třeba jako já, každý rokem se několikrát publikují prostě různé výzkumy veřejného mínění. A jak prostě postavení Číně ve světě padá, jako prostě jako čím dál. Jako tam, tam k tomu přispělo jednak teda samozřejmě ten Hongkong, ale i COVID. Jakým způsobem hmm. se Čína jako postavila k tomu COVIDu, nebo co prostě do prostě o tom mlží, jak to vzniklo, odkud to je, prostě do dneška nepodala ty materiály, které si vyřádala třeba v světová zdravotní organizace nebo prostě různé země, jako, jako původu ků, ků, toho, jako odkud jako, m, prostě mlží o tom. Takže já si myslím, že tyhle dvě věci, přestože teda byly tragické, jak pro Čínu, tak pro svět, tak pro, pro ten Hongkong, ale že hodně lidem a naštěstí i politiků ve světě otevřeli oči. Otevřeli oči. Hmm. Co jsou ty nejzásadnější a nejkrutější věci, které s tím režimem souvisí? to, co se vlastně tam páchá na těch lidech? Jako tam jako nedostatky jakékoliv svobody. Tam prostě opravdu za, za to, že máte jiný názor, než má komunistická strana a vy ho vyslovíte, tak můžete prostě jako jít do vězení. A v tom vězení jako velice často můžete zemřít jako při, při výsleších, jako mučením a takhle. Uh, uh, je, Čína je země, která jako popraví nejvíc lidí na, jako na světě a to jsou prostě tisíce lidí popravených jako úplně jako, ví se, že, jako, že v těch jeze, vězeních se jako, jako že, že prostě tam ubíjejí ty lidi k smrti, jako, že, že, že je mučí. A je to země, která působí, jako, která páchá jako genocidu jako na, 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 na vlastním ovatelstvu na těch ujgurech. A prostě oni úplně no, dobře, jako, jako genocidu to uznalo už několik zemí, myslím včetně Velké Británie, včetně myslím Spojených států a a, a kdy oni prostě jako uh, zaprvé <coughs> jako internovali přes milion těch Ujgurů, prostě jako na převýchovu, uh, znásilnili 100 sta tisíce žin, žen, jako, a to bylo, to bylo že oni jako byli jako, uh, to, to byli pokyny od vlády prostě znásilňovat Ujgurky, aby rozředili ujgurskou rasu. A uh, podobná zvěrstva pachají v Tibetu, kdy tam to dělají trošku jinak. Tam je v Int Tibetu, teďka vyšla zpráva úplně strašná, v Tibetu je internováno v ško internátních školách přes milion tibetských dětí. Hmm. V letech 4 až 18 let. A kdy prostě oni přijdou k vám do rodiny a prostě odlečou vám dítě do internátní školy jako nema, hmm. a, a vy, ho, vy, ho, prostě nevidíte rok. A pak ho třeba přivezou, nebo může to dítě přijede jako na čínský nový rok a, jako, a ty malé děti jako prostě za ten rok zapomenou tu tybečtinu. Už se nedomluví prostě s těmi rodiči a oni tam úplně jako předprogramují jako v těch, v, těch, internátních školách. Jo. To, jsou, to, je prostě genocida, minimálně kulturní genocida prostě jako to, na tom jazyku, na té kultuře, jako ta devastace, co to musí působit těm rodinám. Já mám prostě děti, jako, já si nedobám teďka vnučky, já si nedokážu přes takže že by někdo odlekl. A e, takže oni jsou jako v tom, v tom prostě, tom, tom týrání té populace jsou velice jako, mají v tom obrovské zkušenosti jsou velice jako dobří v tom. Teďka navíc, jako jak jsem říkal, jim pomáhají <coughs> používají k tomu ty technologie. Jak říkám, tam je přes miliardu kamer které rozpoznají váš obličej, které mají, jako, a to, to byla ta první generace. A ta druhá generace těch kamer už rozpoznala i rasu jako jestli jste Ujgur, jestli jste Tibetán, jestli jste Mongol, jestli jste Korejec. A, teďka ty nové generace jsem četl, jako že těch kamer, že už rozpoznají i vaši náladu. Jestli jste nervózní, jestli máte radost. To je prostě, to je, to je orvel na steroidech, to je prostě šílený. A pochopitelně k tomu ještě potom je ten, jako k té kontrole populace, jako přispívá i ten, ten systém toho sociálního kreditu. To, to zase není nic jiného, než další nástroj na kontrolu obyvatelstva. Tam každý čínám prostě dostane nějaký počáteční kredit ale já dneska, až budu odcházet od odtud, přejdu někde prostě mimo přechod a chytne mě nějaká hmm. kamera, okamžitě mi klesá kredit. Uh, a předpokládám, že každý ten Číňan nedostává stejný kredit na začátku. Že to já myslím, že těch... dostává. Jako, já se upřímně řečeno, jako já jsem takhle dohloubky, jsem to ještě nestudoval, ale vím, že ty kredity prostě jako padají. Čím, uh, určitě ty vrstvy, ale to musí být rozdílný. Že když já si myslím, pochal... že jako, samozřejmě jako pro komunisty to bude asi něco jiného, hmm. jako kdo ví, si vůbec oni padají, jako, i když nevím, ale jako, já, mě, mě, spíš jako ty implikace toho, jo, hmm. a prostě ty kredity můžou padat jako, že překročíte rychlost, jo, ty kredity můžou padat, že uh, vás chytnou jako v tramvaji bez jízdenky. Uh, to jsou jako ty jako jednodušší věci. Tam, já vím, že jako, jsem slyšel, že prostě v těch, v těch panelácích, v těch domech prostě bydlí, je, že tam prostě fungují ti domoví důvěrníci, jako, kteří prostě jako, padá vám kredit, když si nevynášíte jako odpadky dvakrát týdně, nebo, nebo hmm. pohráte se večer jako s partnerkou, nebo z, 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 děláte krval, tak vám padá kredit. Um, to jsou takové ty úsměvné věci spíš, ale jako pak, ale bože, jako někde něco kritizujete, tak vám ten kredit padá ještě víc. A k, k čemu to vede? je, že prostě vy pak chcete, jako jedete, chcete si vyjet, já, já nevím, do Adržbachu, jdete na nádraží, oni vám neprodají lístek, protože nemáte dostatečný kredit. Teďka nově zavedli, že když vám padne kredit pod jistou uh, jako hranici, tak nesmíte, máte zakázanou řídit vlastní auto. Uh, nedostanete se do některých nákupních středisek, neprodají vám jistý druh zboží, když nemáte ten kredit. To je úplně jako, to je, to, to je šílené. A samozřejmě ty kredity, kredity je možno nabírat, jako zase, jako například práci zadarmo, když pracujete na brigády o víkendech a takhle pomáháte někde, uklízíte ulice. Mě pobavilo, jako, že kredity jako můžete nabrat i tím, že si stáhnete na to mobilu aplikaci z projevy si tím pchyná. Ale to není tak jednoduché, vy je musíte poslouchat. <laughs> to, to, si zase můžete Musíme nabrat. <coughs> Takže, ale zase, jako já vidím jednu věc, jako i pozitivu trochu v tomhle, protože jako Čína je jediná země na světě, co jsem teda vědom, a to jako která utrácí za domácí bezpečnost. Jako tato, oni mají dvě ministerstva, ministerstvo veřejné bezpečnosti a ministerstvo státní bezpečnosti. A oni utrácí na tu domácí bezpečnost jako opravdu jako o miliardy dolarů víc než na obranu než ministerstvo obrany. To mi říká, že oni se bojí, ti komunisté, vlastního obyvatelstva více, než NATO, Indie, Japonská, Austrálie dohromady. A uh, to taky nasvědčuje o tom, jako uh, o, o, jejich, o jejich strachu. Uh, já si pamatuju, já jsem dělal rozhovor s Liuša, což je manželka Uh, Liu Xiaopa, to, je, to byl disident, který, se jsem taky, já jsem byl poslední novinář, co s hovořil, než ho zatkli. On uh, se inspiroval jako Chartou 77, napsal Chartu 08, publikoval ji, byl zatčen, pak dostal Nobelovu cenu míru a, a, jako za nenásilný odpor jako vůči komunistickému režimu a uh, dostal jako 11 let ve vězení a zemřel ve vězení na rakovinu. A já jsem potom mluvil s jeho ženou ještě, jako, když ona, ona potom byla, byla, byla uvržena, na ní bylo uvrženo prostě domácí vězení, ona byla 8 let zavřena doma, ona zešílela, ale ještě předtím jsem s ním hovořil a ona řekla jednu skvělou větu, ona říkala, oni, jako tím ty komunisty, se všema, jako s miliony těch svých policajtů, jako s těma svýma tankama, se zbraněma, oni se bojí slova, oni se bojí pera, oni se bojí jiné myšlenky. A ona říkala, oni musí žít ve větším strachu, než žijeme my. A já si myslím, že to se úplně skvěle trefilo jako na hlavičku, protože, mm. jako hřebiček na hlavičku, protože jako to, jakým způsobem oni utlačují, jako, jako kontrolují tu společnost, to podle mě prozrazuje jejich obrovskou hrůzu z těch lidí. A myslíte si, že ten důvod, proč ještě se ta situace nezměnila, co se týče Tajvanu, je ten, že nad ním drží ochranou ruku Amerika? Tady podle mě je několik důvodů. Za prvé, ale máte naprosto pravdu, já mám vážné obavy, že si tím pchím Čechá, jak dopadnou volby letos v Americe. Hmm protože jako Biden, prezident Biden opakovaně řekl, že Spojené státy budou Tajvan jako bránit. Přidal se k němu Japonsko. Já nevěřím, že Trump by udělal cokoliv, jako že Trump by bhnul prstem, jako tomu je Tajvan úplně jako úplně jedno, co se tam stane. A jestliže vyhraje Trump, a ty, ty možnosti jsou prostě jako obrovské, že vyhraje znovu, a, tak já si myslím, že na to čekají jak Rusové, tak, tak, tak Číňané že prostě nás že Číňané ten Tajvan vtrhnou. I když uh, je, je, takhle, je, já si myslím, že oni my zase nejsou úplně s, jako, jako čína má teďka stojí před obrovskými, jako obrovitými. Hospodářskými problémy. A to není jenom ta realitní bubna, tam je těch problémů daleko víc a jsou opravdu jako, jako problémy jako řada z nich neřešitelných. Jaký jsou třeba ty další? A, uh, Že ta výroba už se stahuje trochu s No takhle, Čína, takhle, já se vždycky ptám, dobře, Čína je druhým největším hospodářstvím na světě. Objemem. Hmm. Když se ale podíváte na to hospodářství v přepočtu na počet obyvatel, tak podle žebříčku třeba jako Mezinárodního měnového fondu nebo Světové banky, Česká republika je 40 míst nad, nad Čínou jako v, přepo, jako v na obyvatel, HDP no, na, na, obyvatele. Jo? Takže oni zdaleka nejsou tak bohatí, jak, to vypadá. Jako, navíc jako, tam je obrovitý problém v té Číně, jako tam to, je, to se strašně řeší, tam začala starnout populace velice rychle. To funguje tak, že prostě to, už prostě někdy od roku 2010 se začala smršťovat pracovní síla. 100% za to že všechno politika jen dítěte. Která už se ale rozvolnila. Ale vůbec to nezabral a k tomu věnuju celou kapitolu v té své knize. Oni prostě, to fungovalo tak, že prostě v roce 2010 tam 8 Číňanů v produktivním věku, pracuje na dva důchodce, pracovalo, ale v roce 2040, 45 to bude naopak, že budou dva Číňany v produktivním věku pracovat na 8 důchodců. A jestli to zůstane prostě jako ten sešup, jako nebo ten pokles té populace, tak dneska má Čína 1,4 miliardy lidí, v roce 2100 jich bude 900 a to prostě neutáhne to hospodářství. Jako to je prostě o půl miliardy lidí zmizí. Prostě zatím. A jaký je ten důvod, když už tam teda není to omezení, není tam ta politika jedno dítě, takže že pořád se nerodí? tam jsou dva důvody. Za prvé, takhle, v roce 79, když začalo to otvírání Číny světu a prostě ten začal, zač jako, přijali opustili ty katastrofální ekonomické prostě politiku Mao Cetunga a přijali ekonomiku prohnilého kapel, kapitalismu a západu. Když začal ten obrovský boom, tak prostě nějakých 90% Číňanů žilo na venkově. Dneska je to tak půl na půl, možná jako dokonce už je to přes 50%, co žije v těch městech. A já jsem to jako ty, tyhle věci celkem studoval. A oni jako tvrdí, jako že dneska vychovat dítě je strašně drahé v Číně. To je drahé všude, to je drahé i v České republice, ale jak říkám, jako ti Číňani nejsou tak bohatí, jako jsme my. A jako to, já jsem to jako, dost, jako se snažil jako studovat. Jako, tak hlavní důvod jsou ty ekonomické důvody, že prostě jako lidi, jako že, že, na, že, nechtějí utratit ty peníze, že prostě nemají na to, aby prostě jako měli dě, jako více dětí. A druhá věc je, tam se strašně emancipovaly ženy. A ještě před 20 lety, když vám bylo 22 a nebyla jste vdaná a neměla jste dítě, tak jste byla prostě za starou panu. Jo? A, a, a teďka, teďka dnevno byl prostě průzkum jako v těch velkých městech, jako je právě třeba Šangaj, Peking a tam prostě 80% mladých žen řeklo, že se nemají zájem vdávat před 30. rokem a že nechtějí mít děti. Jako oni, chtě, oni jsou, jako to, to je dneska má Čína tu nejvzdělanější generaci žen jako v historii. Oni chtějí jako studovat, chtějí kariéry, chtějí vydělávat peníze. A oni povolili napřed jako druhé dítě, myslím, v roce 2016. A před dvěma lety povolili třetí dítě. A vůbec, jako každým a let v loni, byl zase byl, jako každým rokem klesá porodnost, klesá počet snědků. A to jsou prostě rekordy, které jako v loni, jako v roce 2023, jako si se očekávalo, že zase bude nový rekord v nízké porodnosti. Jo? A to, je to a ta vláda si to uvědomuje, že má ten, tenhle problém. A oni dokonce zvažují, že poprvé od roku 1949, od založení Čínské lidové republiky, že by zrušili potraty. Že by prostě, jako, protože v Číně jako, že je legální, ale že by prostě. Že by, jako, zakázali. Že by zakázali potraty, protože jako hmm. oni, oni ví, že to je obrovitý problém pro tu ekonomicky, pro tu zemi. Takže to je jako jeden z těch dalších problémů. Ještě takhle, já vždycky se ptám lidi, jako jak ta Čína zbohatla, jak se z ní stalo druhé největší hospodářství světa. No zbohatla tím, zbohatla tím, že mohla vyrábět obrovské množství šuntu. Každý z nás má doma v kuchyni něco made in China, jako jsem si to o tom přesvědčen, hmm. které prostě prodávala Evropské unii a Spojeným státům. A, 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 mohla to vyrábět strašně levně, protože jednak tam byla hrozně levná pracovní síla, která neměla vůbec žádná jako sociální zabezpečení, zdravotní zabezpečení. Já si pamatuju, když jsem přijel do Číny, tak prostě průměrný plat dělníka v těchto továrnách byl prostě 2000-2300 korun měsíčně. A, pracovali tři v týd, jako v, v, v měsíci, měli jeden den volna a um, neměli vůbec žádné jako zabezpečení. Tam, když se někdo zlomil v práci nohu, tak ho vynesli před, před továrnu a najali dalšího. To se změnilo. Už když jsem tam byl, prostě, myslím, to bylo v roce 2010, jako začalo to s zahraničními firmama, že my jsme i česká televize, my jsme prostě svým zaměstnancům museli začít platit jako sociální pojištění, důchodové připojištění, že nám nějaké připojištění při, jako pro případ A to strašně zdražilo tu pracovní sílu. A dneska už to jako v těch velkých městech to dělají, jako musí dělat i, velké, jako i čínské firmy. Čili jako ta země už daleka není, jako byly tam strašně levné pozemky. E, prakticky vůbec se, i když to bylo na papíře, nedodržovala žádná ekologická jako, m, omezení nebo opatření. E, I to se změnilo. Oni prostě jako, tam bylo tolik demonstrací, jako že oni prostě museli začít jako, prostě jako, přestat zabíjet ty lidi, jako s nečišťováním vod, s nečišťováním ozduší. Samozřejmě to je zdaleko, jako, zdaleko to není jako, ta, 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 čistota, jako, jako, je na západě nebo v Evropě, ale jako zlepšilo se to tam. Hmm. Ale tohle všechno zdražuje tu výrobu. A Čína, čínská vláda už řadu let tvrdí, o, o, že si uvědomuje, že, prostě, že, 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 ta, že ta manufakturní to manufakturní hospodářství které byly jakože už nefunguje, že prostě musí oni to tvrdí že musí přejít na inovativní hospodářství ale to není tak jednoduché ono můžete přiložit pistol k někomu v hlavě a řízmi ušimi mi ponožky ale přiložit pistol někomu v hlavě a říct mi iPhone to, to tak nefunguje hmm. a to záleží tam tam třeba jako m, m, takže to jsou prostě problémy které jsou neřešitelné a, a uh, tam to záleží třeba hodně na vzdělání, protože jako v Číně je naprosto katastrofální jako vzdělávací systém. A to oni si taky uvědomují, ale prostě nikomu se nechce do toho jako to, uh, jako tam, tam studuje, tam, tam jsou prostě 100 miliony jako studentů, jako mění školský systém. Celý školský systém čínský stojí na standardizovaných testech. A oni prostě jim vštěpují prostě od malička, prostě jako se ty děti připravují na ty testy. A prostě učitel jim řekl, oni se učí na spamět, prostě jako, oni prostě učí, že na každou otázku existuje jedna odpověď. Oni se neučí kreativně myslet, oni se neučí interpretovat, oni prostě, aby jako ten, co ti řekne učitel, je pravda, jo. Hmm. A takže tam je prostě obrovský nedostatek kreativního myšlení. Já jsem to vždycky demonstroval tím, nebo to vysvětluji tím, že třeba Japonsko, které má desetkrát méně obyvatel než Čína, má od druhé světové války nějakých 6, no myslím 28 Nobelových cen za vědu. Čína jednu. A to získala nějaká lékařka před několika lety za svůj výzkum Uh, aplikace nebo prakt, prakt, jako aplikace uh, čínské tradiční medicíny na léčbu malárií za výzkum, který dělal v 50. letech. Uh, oni existují Číňané, co mají Nobelovy ceny ale nežijou a nepracují v Číně. Hmm. Žijou prostě na amerických, v amerických britských univerzitách a a, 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 ta situace jako prostě je, je tam jako z toho hlediska naprosto tristní a nebude se lepšit, protože si pin každým prostě při svých projevech o každým rocem opakuje, že komunistická strana musí upevnit kontrolu nad vzdělávacím systémem. Takže to je, to je další věc. Jako, já jsem si vždycky dělal sám do těch svých kamarádů, já jsem říkal, jako, ukažte mi, co jste kdy vynalezli jako, a nechoďte na mě ze střelným prachem. Jo? To bylo před třemi tisíci lety. Ukažte mi, co jste vynazli, vynalezli za, za posledních 60-70 let. Nic. Všechno jste nakradli a naklonovali. Uh, ukažte mi jediný oběd v chemii, v, v fyzice, v matematice, v, v, v lékařské vědě. A, a to je další obrovský problém pro to hospodářství jako do budoucna, protože já jsem si jak to budou řešit. Oni se třeba snaží, jak jsem tady mluvil o tom nedostatku té pracovní síly, oni se to snaží řešit, jako tvrdí, jako že se budou jako, jako výrobou robotů, které nahradí ty lidi. Jo. Ale já si myslím, že ve všech odvětví jde jako lidi nahradit roboty. uvidíme, ale ty prognozy jsou jako velice špatné pro tu Čínu. A to neříkám jako já, já čtu prostě jako lidi, co o tom jako daleko víc než já, prostě různí světoví ekonomové a takhle. Já si pamatuju, když jsem byl v Číně, tak Čína předehnala když jsem působil přehnala Japonsko, dostal se jako, na, jako z třetí na, na to největší hospodářství světa a pak se jenom počítalo, kdy předběhne Ameriku. A dneska vám jako většina světových ekonomů řekne, že nikdy, že prostě ten, ten vrchol ekonomický tečiny už byl, že už hmm. prostě teďka začíná ten prostě jako ekonomický pád. Jo. Uh, on nebude trvalý samozřejmě, jako, od, jako, každý, od, jako jsou různé odhady, jestli to bude 10, 15 let, prostě teďka ta stagnace čínského hospodářství, ale prostě ta Čína to pocítí jako velice tvrdě. Jako, t, takže tak těch problémů tam je celá řada. Hmm. A ještě se teda vrátím k tomu Tajvanu, jako, protože tady jako zase existovaly jako obavy z toho, že když mám problémy, jako ještě to, to diktatura, že když mám problémy doma, tak ten problém přenesu někam jinam. A uh, já, tak, takže jako, tam existovaly obavy, že prostě si tím pěn jako vtrhne na ten Tajvan jako tak, jako tak. Ale abych se k tomu vrátil, jako já si zase myslím, že oni nejsou úplně jako na hlavu padlí, jo. protože eh, jednak oni ten Tajvan potřebují. Tajvan je největším dodavatelem do Číny eh, čipů. Oni se tam do dneška ty nej, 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 jako nejjemnější, nebo takové ty nej, já bych to řekl, sofistikovanější čipy si nejsou do dneška schopni vyrobit sami. Dováží jako v drtivou většinu z toho dováží z Tajvanu a já jsem slyšel, že existují, jako, že Tajvanci by okamžitě vyhodili ty továrny do povětří. To sami je to pro Ameriku, proto je to pro ně tak důležité. No? A jako uh, kdyby teďka, jako, proč já si myslím, že oni čekají třeba na ty volby v té Americe, protože kdyby teďka do toho Čína šla, tak já se vsadím, že Spojené státy 100%, ten Tajván podpoří, včetně toho Japonska. A kdyby k tomu to došlo, tak máte tři největší světová hospodářství ve válce. Hmm. To byl strašný průšvih, jako nejenom pro ty tři země, ale pro celý svět. A, a navíc um, t, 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 a Tajvan je 17. největší hospodářství na světě. Jako to, jsou, to, jsou, to jsou velice silné jako ekonomiky, které, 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 ale, ale i kdyby prostě vyhrál ten Trump a, a... Amerika ten Tajvan nepodpořila, tak pořád jako válka mezi Tajvanem a Čínou budou prostě kat to bude obrovská, jako, obrovská ekonomická katastrofa pro obě dvě země. Hmm. A uh, ta válka nemusí být populární ve, v Číně. protože jako, já jsem četl řadu studií jako, a to, ne, to by nebyla lehká válka. To, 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 to nebude jako úplně tak lehce vyhratelné jako pro, tu, pro tu Čínu a je to hornatá země, je to pro ten Tajvan, je to prostě jako, nebude se to jako dobývat jako jednoduše. Řada jako těch vojenských studiích tvrdí navíc, že Čína nemá ani do dneška, jako, že nemá ani jako dostatek zbraných, jako potřebných jako k invazi na Tajvan, že nemá dostatek, dostatek vyloďovacích pravidel a tak dále a tak dále. To je jedna věc. Navíc jako, uh, Další věc, co se týče jako toho Tajvanu, jednak já si myslím, že Čína velice ostře sleduje, co se děje na Ukrajině vidí, jak se prostě za tou Ukrajinou stmelil celý svět. Jako, jako že to ne, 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 nerozbilo na to, naopak, že to na to posílilo. Navíc, jako všichni současní, jako generálové čínští, jako co tu armádu vedou, kde studovali? Buď v Číně, v Severní Koreji nebo v Sovětském svazu. A y, ta čínská armáda je postavená jako na, čín, jak na sovětské doktríně. A oni vidí, jak to funguje na té Ukrajině. Takže já si myslím, že si z toho jako, tak, jako, tak, určitě se trochu poučili. Pak je tady jedna věc, a nevím, jste to zaregistrovali, a píše se to i v českém jako tisku dost tam probíhají nějaké šílené boje prostě v čínské lidové armády momentálně. Minulý týden vyšla zpráva prostě amerických, jako tam je obrovitá korupce. Já, jsem, hmm. já to tvrdím vždycky, jako jsem tvrdil, že ta čínská armáda je stejně skorumpovaná jako ta ruská, akorát, že je střízlivější. A, a, teďka prostě američané jako přišli jako s tím, že jako většina třeba těch čínských raket, jako, ať už středního nebo dlouho do letu, že prostě jsou naplněny vodou, že, nemá, že to všechno, jako to palivo je všechno rozkradený. No. A já, já nevím, jestli se zaregistrovali v půlce minulého roku zmizel minister obrany. Hmm. A pak padlo prostě několik jako vysoce postavených generálů. Teďka, teďka padli jako další, jako bylo začáno další, jako generálové, kteří právě vedli ta, byli jako, veleli tomu raketovému vojsku. Takže tam probíhají nějaké šílené čistky v té armádě. A já, já si myslím, že v armádě, která prostě prochází takovou krizi, jakože to by nebyl chytrý, moc chytrý nápad, jako jít do války, jít do boje, jo. Protože jako, jako dobře, Číňany dneska mají jako největší armádu na světě. Udajně mají už jako i větší lodstvo než Spojené státy, ale to neznamená, že jsou nejsilnější. Hmm. Jako ta ta kvalita, kvantita jako ne, nemusí odpovědět jako kvalitě. Že jo. A nikdo neví, jako jaká, by, jaká je bojeschopnost čínské armády. Číňané nebyli prostě ve válce od roku 1979, kdy dostali strašný výprask ve Větnamu. A takže to není, jako, ani čině, ani samotný, samotný to neví, jako prostě, jak, jak, by fungovala ta armada v nějakém konfliktu. Takže tam je spousta, spousta ale před tím, jako Tajvanem. Ale, jako, ale, není vůbec, jako je naprosto jasné, že si tím si to podle mě vytečil, jako já si myslím, že si tím chce, aby sjednocení, jako oni tomu říkají, Tajvanu s tou, s tou, s tou pevninskou Čínou, aby to bylo jeho jakési politické dědictví. E, aby prostě to byl jeho politický odkaz. Jeho. On, on, ve svých projevech opakovaně říká, že, prostě, e, že ten tajvanský problém se nemůže překládat z generace na generaci. Že hmm. prostě musí k tomu sjednocení dojít. A, takže já si myslím, že to jako, že, že, takhle, já si myslím si, že pokud teda zůstane... Jako, pokud teda, Zůstane komunistická strana u moci, to nebezpečí tady jako pochopitelně trvá. Je to spíš otázka kdy, ne, ne, ne jestli. A uvidíme, co se stane po těch amerických volbách. No. Hmm. Ono hodně toho námořnictva si myslím, že se dost dobře připravují právě na, tu, na ty případný, kdyby byla nějaká válka nebo něco takového, na tu vodu, protože co si pamatuju z nějakých jako dokumentů a videí, tak oni spoustě azijským státům, že ho Číňani vlastně nabízejí zdarma to vybudování těch přístavů, hmm. s tím, že mají třeba na 50 let. Ano. Tu, to právo užívání a tak dále, takže spousta zemí na to kývla a oni mají jako spoustu vlastně takových no, důležitých no, úzů, které by právě pa v Pakistánu to mají, užíván. mají na Sri to ne? mají taky. Jo, jo, spousta, teďka jo. prostě jako koketují z řadu jako, paci, jako v, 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 malých v zemí. V Africe, no jasně, v teďka stavějí. Tam, bude, celkem, tam je americká ambasáda, teda americká základna, francouzská základna, teď tam bude čínská, to v takže... Tam, tam, to bude zajímavý. Ale oni teďka vyjednávají hodně jako s, s, s takovými těma malýma zeměma v Pacifiku, kde prostě jim jako nabízejí. Jo, jako, pro ně to je výhodný, ale neuvědomují si, co to no, může znamenat. No, znamenat no a teďka se do toho vložili američani, kteří prostě jako, jako od druhé velké domény o ten západní Pacifik. Takže bude zajímavý, jako, ale jako vůbec jako teďka, teďka Číňané dokončili třetí datadlovou loď, která primá být jako v podstatě čínský design, když já přesně nevím, jako, co tím, co tím jako ten autor toho článku myslel jako čínský design, protože já nevím, jestli jste znáte příběh té první čínské letadlové lodi. První čínská letadlová loď tu koupili od Ukrajinců. To, se, to byla stará sovětská loď Varyag a Čína to ještě tak, že to prostě koupil nějaký čínský miliardář s tím, že to kupuje od těch Ukrajinců, že, to, že z toho udělá e, kasino. Jo? A samozřejmě oni to prostě jako vykuchali jako a, a, prostě to byla první čínská letadlová loď. Já jsem to viděl v Hongkongu. Ona byla, to, to normálně z toho šlo prostě, tu loď byla napřed vidět, jako z toho šel šilný, černý kouř, jako to byla taková prostě stát stará. A oni navíc jako s tím jezdili a jako dlouho s tím jenom jezdili, jenom to ukazovali prostě těm lidem, jak jsou mocní, ale jako ne, nikdo na tom neuměl ani přistávat, ani, ani jako zhlétat, jo. Už se, už se to naučili. Tam je teďka takový, jako, takový celkem děsivý trend, a to se jako děje hodně v Číně, že oni prostě přeplácejí i veterány, vysloužilé vojáky jako britské nebo americké armády, ať trénují jako, ať trénují Číňany. Hmm. A takže jako já myslím, že prostě třeba jako tady ta přistávání na těch lodích, že naučili prostě možná jako nějací američani, kteří jako to uměli, jako nebo, nebo, ta, takhle. A jako není, není jako je naprosto jasné, že ta, jako, že ta Čína posiluje, že, že prostě sílí, ale stejně ten jejich rozpočet jako na tu obranu je podle mě stále ještě nějak, myslím, minimálně třetinový nebo maximálně třetinový toho, co dávají na obranu Spojené státy. Jo? Takže já si myslím, že ta superiorita těch vojenská těch Spojených států bude ještě nějakou dobu trvat. Ale to, co tady říkám, jako nevylučuje, jako Čína posiluje a že se prostě zlepšuje. A, hmm. že se, a já si myslím, že teďka to, co se ty čistky, co probíjí v té armádě, je prostě jako vypořádat se s tou korupcí, jakože, že, jsou zřejmě oprávněné. Jako. Hmm. Vy jste v jednom z předchozích rozhovorů, rozhovorů zmiňoval to, že když někdo veřejně kritizuje ten režim, takže prostě zmizí. Máte někoho vyloženě nějaký konkrétní případ z vašeho okolí, o kom jste třeba už pak nikdy neslyšel? Čína dneska má největší jako obchod s ženami na světě. Obchoduje se s pakistánkama, s nepálkama, s indkama. A bavili jste se třeba přímo s Číňany, jak berou, nebo vnímají Českou republiku? Vědí o nás něco? Nevím? Vědí. Já teda nevím, jak, do jaké míry to platí dnes, ale v roce 2007 nejčtenějším zahraničním autorem byl Milan Kundera. Na co by si měl člověk dát pozor, když jede do Číny jenom jako turista? Co by nám mohlo vlastně hrozit? A pak jsem šel jako se smetím. A ty tam lesu a tam byli dva chlápci, kteří prohledávali jako to naše smetí. To mi došlo, že to jsou policajti. Tam je rozšířená prostituce. Jo? Přímo žádnou nabídku na sexuální masáž na hotelu, což se děje úplně běžně, jako všude. Z toho se vám to taky, že na vás několiko... no pořád. V té čínské zprávě se tvrdí, že se Zeman znovu přimlouval za home credit. A v té české to není? V té české to není.